Vítejte zpátky. A dnes to bude něco trošičku jiného. Jsme zase na Lapirisu. A vzhledem k tomu, že jsem dosáhl 2000 odběratelů, chtěl jsem říct, no, nevadí to, protože maličko to spadlo, ale to je teoreticky jedno. Co je důležité, tak důležité je, že jsem chtěl rozjet novou sérii, a to z jednoho prostého důvodu, a to, že se mi zdá, že nevím, jakoby snažil jsem se dělat ty příběhové série a takto, ale na nich mi vadí dvě věci, a první je, že jakoby jo, jasně, líbí se to nebo takto, ale není to něco, kde bych prostě mohl nějak moc se vyjádřit nebo takto, a není to prostě něco, co by všichni od Forka očekávali, protože přece jenom je tam téměř nulové všechno. Je to čistě zaměřeno na příběh a čistě je to zaměřeno taktéž na jakoby plnění questů a čtení questů, a jasně, udělal jsem už Valorian a celá série dopadla jakž takž, ale říkal jsem si, že jo, jasně, budu se vždycky ptát, co lidi chcou, nebo na co by se rádi dívali, nebo takto, ale hej, nakonec já jsem ten, který stejně to bude vytvářet ty videa, já jsem ten, který by měl jakoby nejlépe vědět, ty vole, co děláš, jo? Přestože, hej, to pravděpodobně nevím. A moc lidí nenapsalo ani svůj komentář nebo takto, takže měl jsem takové jakoby spekulace. A nakonec jsem si řekl, že teda něco zkusím. Netuším, jestli se vám to bude líbit. Netuším vůbec nic. Ale budu pevně věřit, že se vám to líbit bude. A bude to něco jakožto božská kovárna nebo něco takového. A co to značí? Značí to to, že celé toto zaměřím hlavně a čistě na výrobu věcí, ale nejenom čistě výrobu, ale tuším, že by bylo dobré taky ukázat vám, co je dobré, co není dobré a takto, aby to bylo zajímavější a aby i já jsem z toho něco měl. Tak to bude set na level 9, proto tady mlátím tyto mobky, že z těchto mobek, specificky z těchto mobek, dropují věci, které já budu potřebovat, protože můžete se podívat, že tady je třeba 19, tady je 19, tady je 19, ale ty kalhoty, které si můžete koupit vlastně od obchodníka, jsou level 16, jo? A to pozor na to, protože pokud opravdu chcete hrát level 9, což, buďme upřímní, nebude zas tak moc hráčů, ale můžete se něco naučit, jo. I tak můžete se naučit, takhle funguje styl PvPček, jo. Že se podíváte, to je 16, takže jako kdyby to bylo na level 9, ale ne PvP, a toto je 19, takže je to vlastně o třídu lepší, takže to funguje jako PvPčko, jako prostě o řadu je to lepší, jo. A to se budeme snažit dropovat tento trojcharový set z bíčí kůže tuhé. A budem si přát hodně štěstí, protože nadropovat celý set nebude taková sranda, jo. Bude to takové docela ošemetné. OK, dropli jsme ještě meč, to se hodí. Jinak meč naopak je až level 22, takže to pozor. Meče nejsou 19 nebo takto, meče jsou zbraně na level 9, jsou 22. To je jak PvPčko 48 pro mě. To je prostě to nejvyšší a nejkvalitnější, co můžu mít. Tady je třeba kuš, ale kuš nás zajímat nebude, my budeme chtít luk. A to z jednoho důvodu, protože za prvé se mi s lukem lépe hraje, za druhé se mi luk více líbí, protože a moc lidí nenosí luky a je to prostě něco extra, třeba takhle luk mít.
A za třetí, chtěl bych jakoby poukázat na to, že na dobývku jsou staty teoreticky navýšené automaticky, takže to, o co se vám zvednou, je ta nejdůležitější část a ten nejdůležitější damage. Jo? A není to ani tak ten damage toho luku, jako právě damage a tady tento. Mohli jste si všimnout, že mám na sobě speciální set. Tento set není unikátní jenom tím, že je na level 9, ale tento set je unikátní ještě tím, že je to jednocharovka. A to si myslím, že je hodně zajímavé. Je teda to výstroj z robustní tuhé kůže a dropuje to pouze vlastně v goru a na levely 7. Je to unikátní gear, který teda je čistě lukostřelec, což je zajímavé. A na něj se potom tuším dají přetáhnout dungy vysoké, které jsou taky čistě lukostřelec jako skin. Ale dělat to nebudu, protože ten skin je úplně totožný, akorát by se mi změnil jméno toho. Takže mi to přijde jako taková trošku zbytečná věc. Na tuto postavu, na které sem budu chtít tahat později i možná dál, jako na houpu nebo takto, ale to až si najdu nějakého solidního učitele nebo něco. Prostě teď to řešit moc nechci. Aktivoval jsem si archív. A protože mi tady jeden člověk dělal šperky na Lapirisu a nakonec si zvládl na level 9, takže z toho mám velkou radost, sice jsem to zaplatil nechutné peníze, ale mám to, co jsem si přál a konečně jsem sladil šperkový set na Xadře na level 9. Neskutečná radost. Je to skoro jako splněný sen, protože já vím, že sám bych prostě si ty šperky nezandal a to, že vlastně mi spoustu lidí pomohlo a darovalo mi prsten, který, nebo šperk, který vytvořili na level 9 a potom dokonce někteří prostě úplně jako jenom, že mi to dají za to, že točím video nebo takto, to mi přijde neskutečně prostě fajn a to je prostě něco úžasného. A teď jsem vlastně díky toho posledního šperku byl schopen to vlastně sladit a takto. Samozřejmě se nebojte, pokud mě chcete neskutečně potěšit, tak furt mi stačí dát prostě šperk, který bude mít nějaký útok, třeba sílu, zručnost nebo inteligenci nad 40. Bude to na level 9 a bude to mít aspoň nějaké základní healthy. A já z toho budu absolutně nadšený, takže jak vidíte, že už nám dropl luk. Tento luk potřebujeme, protože tento se budeme snažit vyzískat. A taktéž si převedu, protože chodím na houby, tak si převedu. Nepadlo nic, škoda. A převedu si tovaryše a vylepšováky na Lapiris. Původně jsem teda uvažoval vylepšovat se na mága, na jisté Xadře. A potom jsem si řekl, hej, na té Xadře už mám docela dost věcí a tady přece jenom bych mohl mít jeden set na lukostřelce. Proč ne? Jako vylepšený, myslím. Já tady nemám vlastně na Lapidisu vůbec nic, jo. Jako mám tady tento set, který, hej, je pěkný. Nebudem kecat, je pěkný. Ale na stranu druhou, ten set je jako fakt, je to čistě level 9 a není to vzhledově prostě tak pěkné, když máte potom tak vylepšený set a tak to. Takže to bych chtěl asi tak jako zmínit, protože zdá se mi to jako důležitá věc. To se tu na tu listí, už musím hodit tu 20, ať si batušky tam nastřádám. Aha, on měl sobě něco, ale já jsem tak trošku neměl místo na ty věci. Já jsem si mohl ještě exp aktivovat. No já hlavně budu dropovat, jo, takže a teď pro mě ty expy jsou jenom, že dodělám 20, abych jakoby mohl tady lítat pořádně a jinak to nebude nějaké jako závažné.
Taky jsem chtěl zmínit jednu zajímavost. A jak už to už jsem říkal v mých minulých videích, tak když jsem měl literární webík, 16 nebral, to je svoje. A jo, když jsem psal a takto. A jedna z mých teda charakterů, které jsem vytvořil a takto, byla Gijinka. A to byla Gijinka vlastně vlka a jmenovala se Kari. A Gijinka je vlastně poličtění charakteru, pro ty, kdož by to nevěděl, což je asi většina, budeme přímí. A jednalo se o to, že nevím, ten příběh byl docela fajn a docela lidi si to chválili, co to četli. Absolutně teď nevím, jak je to s tím webem nebo tak, to jestli vůbec funguje. Ale taky mám rád docela cosplaye a brouzdal jsem vlastně po netu. A zrovna jsem natrefil na jednu cosplayerku, která udělala cosplay téměř totožný na moji postavu. Odpovídali vlastně oči a celkově vlastně i ta barva srsti a takto. Takže to mě jako nadchlo, že jakoby takto někdo cosplayoval postavu téměř totožnou s mojí představou, jo, kterou jsem kdysi dávno sepsal. A pak jsem se podíval, že je to teoretický projekt, který je dělaný za záchranu vlastně zvířat a záchranu vlků obecných, což je docela zajímavé. A myslím si, že když se podíváte na současné stavy, tak vlci obecní jsou docela dost jako na tom špatně, vzhledem k tomu, že byli celkem hodně běžní na našem území a dnes je to takové, že je tu okolo do 10 vlků maximálně na celém území České republiky, což je docela jako smutné, když to bylo předtím tu jako úplně běžné zvíře, jako několik staletí předtím nebo takto, tak mi to přijde docela takové, že přesto, že není Češka a cosplayovala to přece jenom z jiných důvodů, tak hej, je to docela na místě i pro naši republiku. Což je napůl smutné, že jo. A jasně už slyším některé vás říkat, oh my fucking god, proč bych se měl zabývat tady s nějakýma velkama dud. Mě to vůbec nezajímá. My tady hrajeme forko a jediné, co tady uctíváme v této hře, jsou elfové. Taky vás potěším, protože takto cosplayerka cosplayuje i elfy. Hej! Myslím si, že potěším všechny i milovníky elfů. Počkej, proč jsem si nenasadil ty bagy? Tak když prostě mluvím a prostě už se ztrácím v tom. Tak. Zručnost jedna, mysl jedna. No. Perfektní šperk. Co na to víc říct? Perfektní šperk. Asi je zbytečné už teď trošku jako exby nebo takto. Hlavní bude teď pro mě dropnout ty věci. Což luk mám, meč mám kalhoty a to je úplně všechno. Vyhodím malé nápoje a zkusím ještě trošku dropnout. Mám ještě štěstí, takže bych ho rád trošku vyplýtval, ale absolutně nevím, jak to tu bude padat. Samozřejmě ty dopisy, které aktuálně beru, tak mi nedávají jenom expy, ale dávají mi i nějaké stříbrné, jasně, k poměru tomu, jak se vydělává na vysokých levelech, je to zanedbatelné. Ale pro mě na lapu se aktuálně hodí jakoby kde co, takže tak bych to trošku upřesnil. A také si nepředstavujte, že celé se to bude odehrávat v dokumentu a že teda tady budu dropovat do
konce svých dní, to zase ne. Spíš jde o to, že teď budu dropovat a součástí toho, této mojí cesty je chození BSek na nevidímky. Jo, je pravda, že teď z těch BSek padá docela málo toho. A jako rád bych měl aspoň změny vzhledu, ty modré přeměny, rád bych měl střední výtažky, protože ty se mi budou určitě moc hodit. Taktéž chodím teď houby, takže si zařizuju nějaké tovaryše, abych to vůbec upnul. Hrál jsem krystalovou hru, abych z toho získal nějaké prostě přežití, že jo? Protože bez přežití ty předměty tady porupají úplně všechny. Buďme upřímní, že jo? Takže bude to náročné, jo? Bude to náročné i pro mě i takto, ale pak bych chtěl na ty věci určitě hodit nějakou magii. A ta magie taky není zadarmo, potřebuju přece jenom mistrovské dopisy na to a knihy inspirace, plus samozřejmě předměty dýka, 22, perfektní. A nebo prostě potřebuju na to taky jakoby věci nebo znaky. Takže všechny tyto věci bych chtěl zakomponovat a jakoby do této cesty aspoň trošku, ať se s nima seznámíte pro prostě někoho, kdo vůbec třeba nehrál jakoby takto a jenom si věci kupoval, tak mu chci přiblížit vlastně, jak probíhá ta výroba a tady to prostě jsem chtěl úplně odpíky od toho prostě procesu, kdy ten předmět dropnu, až po prostě ten proces, kdy jakoby už budu mít jakoby si dělat na to nějaké věci schánět a vylepšováky nějaké a až do toho procesu, kdy budu vlastně rupat a umisťovat gemy a magie a myslím si, že právě toto by mohlo lidi zajímat, mohli by se dívat právě že na toto, mohlo by je to natknout a já bych právě že dostal prostor, kdybych mohl kecat o random věcech, které třeba jsou. Například, že poslední video, co jsem natáčel, tak bylo, že nebudu asi moc točit, protože hej, zápočtový týden, respektive měsíc zápočtový, ale střídají se tam ty zápočtové týdny, že jo? A každý den nějaké testy a každý den prostě obhajovat své znalosti a takto. A vzhledem k tomu, že jsem byl docela dost úspěšný, nechci se nějak chlubit nebo něco, ale chci poukázat na to, že se mi podařilo jako prvnímu z celé naší třídy jakoby napsat a udělat všechny zápočty. Takže už vlastně teoreticky teď si užívám volna, protože oni teď budou ještě chodit do školy a dopisovat si testy, které jim chybí a které třeba nezvládli. A já už budu mít vlastně teoreticky volno. Jo, je pravda, že hej, nebudu sedět 24 hodin u počítače, ale na druhou stranu zase chci, aby něco vycházelo, protože poslední dobou vycházely jenom videa, třeba reuploady nebo takto a vím, že to for story, přesto, že jsem si dal novou ikonku na YouTube a všechno, takže to for story teď tam moc nefigurovalo a rád bych to dohnal, když to řeknu blbě. Oh shit. Level docela naskočil, nepěkně. Jako jo, mám z toho penízky, nevím kolik přesně, ale penízky z toho jsou. A berte, že mě se bude hodit každá koruna, všechno se mi bude hodit. Samozřejmě pokud mi chcete poslat dárek, tak se zlobit jako nebudu, ale určitě nejvíc byste mě potěšili asi těma modrýma přeměnama, ne proměnama, ale na tu přeměnu, jo, těma dle. Protože já jsem chodil asi teď 20 bitev světů jsem byl a nepadla mi ani jedna, jo. A kupovat se mi to zatím nechtělo, protože jsem nevěděl, jak mi vyjdou ještě vylepšováky, nebo jak to všechno bude. Ale tyto mi docela chybí a nemám, myslím, ani jednu, jo. A chtěl bych přeměnit potom vzhledově celý set. Takže
Samozřejmě nejvíc mě vždycky potěší ten šperkem na level 9, o tom žádná, jako. Ale to je zase už pro lidi, kteří fakt jako umí dělat šperky a tak to. Což, hej, já bych se mohl pokusit taky ukázat vám, jak se dělají šperky, ale nebude to už nijak profesionální pohled nebo něco. Přece jenom jsem někdo, kdo vytvořil tenhle look a tenhle celý set, jo. Ale na druhou stranu, hej, nejsem někdo, kdo by si vytvořil šperky, jako můžu to zkusit, ale většina z nich bude asi docela failů. Ale hej, ukázat vám to můžu, jak se to dělá. Minimálně vliv by na to měli mít levely, na které postavě to děláte, její třída a její level. Podle toho by se údajně měli odvíjet potom levely, jakoby ty šperky, které vytvoříte. Což je docela zajímavé. Takže podle toho, která vlastně klása dělá šperky, tak by měla vlastně naopak získávat pro ostatní klasy jakoby šperky a no, je to složité. Ale jako ukázat vám to můžu a docela bych rád, protože celou tuto sérii bych jakoby zaměřil na to vytváření, na vytváření nových předmětů a celkově na tu cestu od toho, kdy vlastně vstoupíte do hry, po až ten finální předmět, který potom můžete držet v ruce. Není to tak, že bych vám doporučil vylepšovat, nebo doporučil bych vám jakoby dělat toto, ale pro mě to je jediná cesta, protože mi nikdo vlastně set na level 9 nevylepší, jo. A takže já vždycky vylepšuju v případech, kdy vím, že vlastně to, co chci, tak vlastně si nekoupím. No. Pokud vím, že si koupím vlastně nějaký předmět, nebo ten předmět je čistě jakoby prodejný, nebo normálně se pohybuje v tom chatu tady, tak vlastně je zbytečné ho teoreticky pro mě vytvářet, protože pokud si spočítáte potom ty náklady, jo, kdybyste měli všechny jakoby ty vylepšováky ne si vytřískat, ale kupovat, jo, tak máte lepší ty vylepšováky prodat a pak si koupit cílovou věc. A jenom málo kdy můžu říct, že se mi vylepšování opravdu vyplatilo tak, že by se mi jakoby ty prostředky, které jsem do toho vložil, jakoby vrátili, nebo že bych na tom dokonce viděl. Já tuším, že jenom jedno jediné vylepšení předmětu mi vyšlo tak, že jsem na něm vydělal. A to bylo čistě kvůli toho, že mi to snad ruplo jenom jednou a dostal jsem se z plus 0 na plus 22. A jinak všechno mi rupalo jakoby nechutně, jo. A to jsem vždycky si říkal, že bych to koupil za mnohem levněji, kdyby to ke koupi bylo, že jo. Ale vzhledem k tomu, že tento set bude dost specifický, tak nebudu mít možnost, jo, si ho koupit. Protože levely 9 se kdysi nehráli, a kdysi je hrál pouze Orion věc, neboli Bílý anděl. A dnes už se trošku hrajou, ale ty sety se na ně moc nevylepšují, protože přece jenom, jak už jsem řekl, je lepší si ten set udělat jakoby žlutý. Protože většinou do toho dáte mnohem méně zdrojů a peněz obětujete, když si uděláte vlastně ty věci zlaté a ta síla je přibližně jako předmětů plus 17-18, jo? Pokud se dostanete na maxima těch zlatých předmětů. Jo? Takže pokud chcete vylepšit 22-kové věci, tak hej, budou lepší, jo? Ale pořád v tom poměru vás to vyjde docela jako o dost víc, no, penězově. Kolik vlastně dostáváme? 3 stříbrné. No. Není to, že bych jako udělal díru s 3 stříbrnýma, ale jako opravit se za něco budu muset, jo. A teď nám padla další dýka.
Jinak pokud se si všímáte, tak si beru věci, nebo pokud mi padne nový předmět, ten samý, co už mám, tak si beru věc, která má menší životnost. A proč to tak je? A jeden z mýtů, co se řeší, nebo vždycky řešil, tak jak je to lepší, jestli první dělat magii, nebo první vylepšovat, nebo první co dělat. A aspoň pro mě bylo vždycky lepší první vylepšovat a potom až teoreticky se snažit o nějakou magii. A proč to tak bylo? Protože pokud se podíváte, tak nahazování magie nejenom, že vy získáte magii, ale první si musíte říct, jak se to původně jmenuje. A převádění magie se původně jmenuje zušlechťování. Jo? Zušlechťování znamená, že životnost předmětu bude navýšena. Nehledě na to, jestli převedete nebo nepřevedete magii, tak ta životnost se zvyšuje. A právě, že mám zkušenosti, i kdysi to bylo tak, že lidi, kteří měli prostě čím vyšší životnost, tak tím hůř to šlo nahoru, jo. A jeden právě, že z prvních lidí, kteří tuším vůbec hodili na českém ofíku plus 20, jo, plus 20 to byl obouruční meč, nevím proč zrovna obouruční meč, byl to myslím meč legend nebo něco takového, ten velký valoriánský. A on právě ten meč měl úplně minimální životnost, jo. A šlo mu to vylepšit úplně v pohodě, jo. Takže proto jakoby, nevím, asi tomu věřím, tomu mýtu, takže budu se snažit ty věci, ať mají co nejnižší životnost, protože potom vlastně tím převodem magií si stejně tu životnost jako zvýší, jo. Můžete se podívat na ten luk, a je sice jenom 2 z 5, ale už tam má jakoby 4000 jako životnosti, jo, což je dostačující. Je pravda, že 400 životnosti je dost nedostačující, jo, ale vzhledem k tomu, že budeme vylepšovat, nebudeme převádět magie, tak nás ta životnost, aspoň teda myslím, že to má vliv, nevím, upřesněte mě někdo, ale já v to docela věřím a aspoň mi to tak docela vycházelo. Proto vlastně PVPčka, když je vyrábíte, tak mají jednotlivou životnost a proto mi vždycky PVPčka šly docela blbě vylepšovat. Nevím jak vám, ale mě vždycky šly líp vylepšovat prostě tyto věci než PVPčka. Takže tak nějak. Asi to bude pro dnešek všechno. A jenom bych chtěl tady toto zmínit, že bych chtěl tuto sérii rozjet. A tato série bude jak dropovací, tak zušlechťovací, vylepšovací. Celkově do té doby, dokud se nedostanu k tomu setu, který bych rád měl. A myslím si, že právě díky toho, že budeme procházet spoustu prvky, když vůbec vytvoříme ty předměty, tak si myslím, že by to mohlo být zajímavé. Určitě mi řekněte, co si o tom myslíte v komentářích, protože přece jenom to je ta nejlepší cesta, jak se vyjádřit a jakoby říct tomu svůj názor, protože já z pouhých shlédnutí, lajků a dislajků nemůžu vědět prostě, co si o tom myslíte a díky právě toho, že napíšete svůj názor, tak to mi právě že dá nejvíc, jo. Takže jo, určitě mi nebude vadit like nebo dislike, ale ten komentář si myslím, že je to nejlepší, co můžete pro mě udělat v tuto chvíli. A děkuju za zhlédnutí. Příště budeme dropovat zas, jelikož máme pouze 4 věci. A chybí nám teda boty, chybí nám ruce, chybí nám střed a chybí nám helma. Takže o tyto předměty se pokusíme příště. A kalhoty nové. 100 životnost, no perfektní kalhoty, perfektní. Akorát tu magii budu muset smazat, protože
Tuším, že i když je tam magie nějaká, takže to potom dělá binec s tím. A plus, když už je tam nějaká magie předchozí, i když tam bude jenom jednička, tuším, no, a tak půjde hůř potom převádět magie, jo. Aspoň pro mě to tak fungovalo. Nevím, jak pro vás, ale pro mě to takhle fungovalo v této hře. Takže potom zabijem nějakého orka a získáme z něho mazací svitek, který už teď moc lidí nepoužívá upřímně, ale nám se bude hodit. Ty svitky budou používat asi lidi, co dělají šperky, protože když si vytvoříte PvP šperk, tak místo toho, abyste si koupili nový za další body, že jo, tak to ušetříte dost peněz tím, že jenom smažete vlastně tu magii na něm a můžete vlastně pokračovat dál, jo. Což je neskutečné plus pro vás, protože nahrát nějakých 2000 bodů úspěchu není jakoby věc, kterou nahráte jen tak, jo. Přece jenom musíte chodit několik dobek, abyste to měli a nevím, no. Asi by to nebylo nejlepší, kdyby jste jako vyhazovali ty šperky nebo takto. Takže ty mazačky budou určitě používat lidi, co dělají šperky. Nevím teda, jestli tu zrovna ork je, abych vám to ukázal. No, tyto kalhoty mají vyšší odolnost, takže to nechcem. A životnost, tak si to myslím. Podíváme se tady, jestli nemáme orka. Nelítám gremliny z toho důvodu, že oni nedropují tady tyto věci. A oni už dropují věci na 22, jakoby věci úrovně 22 hader, takže čepky, boty. A ty už bych vlastně na level 9 neoblékl. Podívám se, jestli se respavnul tady ork. Nebo kde vlastně ten ork, protože každým zabitím orka by se měl jakoby objevit v nějaké jiné oblasti. Nějaký jiný spawn point. Ale nevidím ho. Nevidím orka. Teoreticky tady si můžu udělat náhon taky, protože tady dropujou taky ty věci. Takže jako zastřelit si je můžu. Náhrdelník ty nepotřebujem. Jsem chtěl končit, ale já jsem prostě takový, že teď už jsem tady a když už jsem tady, tak ještě si kuchnu něco. Já bych chtěl ještě ukázat vám, jak ty kalhoty budou fungovat pěkně, až si je naměníme. Jo, jasně, možná by bylo rychlejší, kdybych dropl nové kalhoty, ale s tímto drop rateem nevím. Opravdu nevím, jak to bude. Protože přece jenom ty kalhoty nám padly zatím jenom dvoje za celé dropování. A ještě mám sběr. Jinak sběr mám ještě ze společníka, jakoby, co jsem ho nově nasadil, mám ještě 10 minut. Asi bych to měl využít. Už ho mít nebudu, takže budu muset zase nasazovat nového společníka, jenom na to, abych měl prostě trošku navíc, no. A ten sběr, jako. Tady není ten ork. To je docela škoda, protože ten ork jsem vám teď mohl ukázat, jak to smažu pěkně. Magii a prý nesmažu. Asi si necháme tady, protože to mi stejně padat bude. Není dobré to tady. Nula orků. Nevím, kde se teda respavnul. Poslední místo, kde by teda mohl být, je asi u Derionského portu. A tam jsou gremlini a je tam les. To je ten elixir, východní elixir, ano. Tam bych se jedině mohl podívat. A jinak teda nevím. Mám jenom 2 minuty štěstí, takže asi budu muset končit. Ne, že bych neměl nové, ale zase nechci, aby mi to video rozmlátilo jako počítač. A takže jako budu muset končit. Okay, poslední náhon tady. A pak přejedu přes Luntara a podívám se do východní elixie. A pokud tam nebude ork, tak končím.
pokud tam bude ork, tak zkusím killnout a zkusím mít vzorec, protože ještě není jasné, že ten vzorec budu mít. Že? A zkusím smazat ty gatě. Tady tuším, z těchto už budou padat jenom asi boty nebo něco. Boty, ruce. Jako chybí mi boty, ruce a helma. Takže bych vůbec nepohrdnul, kdybyste mi jako dali toto. A dokonce, a boty. Boty, ano. Takový hajzl prostě. Očistný prsten. Tak jako droplí nám boty na poslední zápřah, tak to je docela dost solidní, abych řekl pravdu. A to bude pro dnešek vše. Děkuji, že jste se dívali. Jak už říkám, tak můžete zandat koment, ať vím, co si o tom myslíte. A myslím si, že ale ty videa budou užitečné nejenom čistě na dívání, ale že můžou tu být zajímavé rady, můžete se dozvědět něco zajímavého. Ne všechno bude samozřejmě 100% pravda. Přesce jenom musím říct, že hodně věcí se tady jakoby zakládá na domněnkách a tom, jak si lidi myslí, že to funguje. Těžko říct, jak to doopravdy funguje. Ale to bude pro dnešek vše. A čau, čau.